Jaký jsou tvoje pocity? Na pocity mě sereš, ale pocity jsou nejdůležitější. Je to hlavička. Na skalpech. Tady jsme v takovým tamhle chatička. Tam jdeme na pivánko. Zasloužený. Chodí různý pěšáci. A taky tady jezdí, taky se vozí sáně, jo. Tady na těch sáních jezdí krásně dům. Tady už je skalpinistka hlavička. Takže můžeme dát online přenos. Takže Fischer. Pásy někdo. Motylová, vázání chryči. Čepice Phoenix.